životu. Tuhle výstavu můžete vidět tento víkend na Němčických chodech v Němčicích nad Hanou. Já věřím, že vám udělá radost taky nějaká ta parádní 90. Tahle se jmenuje No More, jsou tu Max a vy ostatní kysáci také se ozvěte. Apka Rádia Kiss, dejte vidět, kam se vydáváte v průběhu dnešního nedělního dne. Zastavit.